Dobrý den, vážení diváci. Rád bych vás pozval tuto sobotu 19. srpna na další ročník, již 15. Bystřické traktoriády. Přijďte se podívat na to, jak se malé i velké stroje popasují s bahnitou tratí. Chybět nebude ani výstava zemědělské techniky a mnoho dalšího. Připraveny jsou také stánky s občerstvení. Takže nezapomeňte, v sobotu 19. srpna startujeme v 10 hodin. Přijďte všichni, budete vítáni. Přeji krásný den. Začínají zprávy na televizi Film Pro. Přehled kulturních akcí od Plzněhu po Šumavu. Od Domažlic po Sušici. Děkujeme, že se díváte. Díky vám jsme nejsledovanější televize regionu. Začneme v Klatovech. Tam připravili večerní oživené prohlídky. Kulturní středy stále pokračují. Nyní vystoupily holky na tahu v čele s Bárou Štěpánovou. Pouťové oslavy v Chudenicích se uskutečnily v historickém duchu. K vidění byly souboje, ale také kolotoč na ruční pohon. Jarmark, zábavné atrakce, výstava, mše v kostele a další. To byla pouť v Pačejově. Dobrovolní hasiči z Bystřice nad Úhlavou uspořádali posezení s písničkou. Přijel dechový orchestr ze Švihova. Na tvrzi ve Veselí probíhá další work camp. Nejvzdálenější účastník je z Kanárských ostrovů. Na začátku srpna se konaly na Železné Rudě tradiční slavnosti. Dorazila i kapela Buty. Klatované si mohli připomenout významné osobnosti svého města z první poloviny 20. století. Do této doby je přenesly netradiční večerní prohlídky s oživenými obrazy. Setkání bylo připraveno na náměstí v budově infocentra. Poté, co dorazili všichni návštěvníci, se vyšlo k prvnímu zastavení. Večerní prohlídky pořádá město Klatovy ve spolupráci s divadelními soubory Rynek a Za oponou a také klubem Přátel Klatovska každoročně. Letos se konaly už po sedmé a nazývají se Za tajemstvím klatovských ulic. No a čekalo nás jako vždycky 6 scének, které nás přenesly do první poloviny 20. století. Co bych ti potřeboval vyčit? To je zvoneček. A vždycky, když na tebe mávnu, tak ty zazvoníš. V té první scénce, tak tam jsme vzpomněli významné klatovské stavitele, zejména inženýra Karla Horáka, který v Klatovech vlastnil cihelnu a jeho firma stavební tak tady postavila mnohé budovy. Ty jsi mě chtěl obít, aby si mě mohl okrást. Já? No, no vol mi ty peníze, ty zloděj jeden. No počkej, až já tě chytnu. Aha. Pak jsme přešli ke střední ekonomické škole, kde jsme připomněli někdejšího klatovského studenta Hugo Kepku, který pro své proti rakousko-uherské názory byl vyloučen z gymnázia a pak se protloukal životem a napsal různá dílka, několik básní a zemřel velmi mladý ve 23 letech. Byla to velmi nadějná osobnost, ale bohužel odešla předčasně. Tvůj dět byl u dragónů, já sloužím u dragónů. A ty půjdeš v mých kopitech. Ale války nemají smysl. Chci lidem pomáhat a ne je zabíjet. Že sem potřebuje vojáky, kteří budou bránit. Bránit mocnářství, císaře. Ticho, až tě uslyší. Bránit zemi, která nerespektuje rovnost národů. Co to? Monarchii, diktaturu mocných, která nás nenávidí. Ticho. Bere nám svobodu. Pak jsme se přesunuli do Vrchlického sadu, kde jsme si připomínali významnou osobnost první republiky, která tady v Klatovech působila. Byl to ředitel zdejší zemědělské školy František Machník, který se stal také poslancem a v roce 1935 tak se stal ministrem národní obrany. A vy vždycky na houby chodíte v obleku? Na houby jedině! Obleku. A, nemám
má náhodou vaše přítomnost tady něco společného s tím, že tamhle za křovím je pan ministr na honu? Slečno! Pan ministr národního obrany František Mak... Ticho, slečno, ti šepš! Ani mu. Pak jsme přešli do Hostašových sadů, kde jsme si připomínali, řekl bych, člověka z okraje společnosti, známou klatovskou figurku první republiky, které se říkalo Prokůpek a jmenoval se Ondřej Balák. Bytem jste ve skalní štěrbině na vrchu Březí u Tupadel? No, to jsem. Ve skalní štěrbině. Ve skalní štěrbině Březí u Tupadel, to je moje... To je můj domeček, takový malej, docela malinkatej, ale já se tam vejdu, víte, když tam vlezu po čtyřech. Pak jsme přešli do Divadelní ulice, kde jsme si připomněli starostu z přelomu 19. a 20. století, pana doktora Maška. Včera na Rathausu říkali, jak bylo to zasedání, že jenom díky Maškovi, jak se tady zasazovalo to, aby se konečně začal stavět ten špitál a aby se natáhnul ty... velkorysí doktory, jako třeba toho Pavlíka nebo toho Tomajera, tak ono se mu to všechno povedlo, protože... Jo, no to je taky hrozný slovo. Jak studoval v té Vídni, jo, tak on si tam udělal ty známosti. No a na závěr jsme byli v sadech Podvaly, kde jsme si u pomníku padlých Klatovanů v době první světové války připomněli stavitele původního pomníku a také vlastně ty padlé. Ani na hrobě jim plakat nemůžu. Jeden ho má v Haliči a druhý v Polsku. A to Bůh ví, jestli. Ten karafiát nemá kam položit. A to se brzy změní, slečno Formánková. No, ten sochař Gloss udělal nový návrh na pomník a ten město schválilo. Herci své připravené scénky odehráli celkem 12krát. Prohlídky se konaly ve třech dnech, 10., 11. a 12. srpna. Každý den byly 4 prohlídky, vždy v 18, 19, 20 a 21 hodin. No a já bych rád poděkoval všem těm, kteří se na organizaci prohlídek podíleli a věřím, že opět se nám v příštím roce podaří se navrátit do nějaké doby, která bude pro návštěvníky zajímavá a že si opět připomeneme významné osobnosti Klatov a kus klatovské minulosti. Letní středy na nádvoří v Klatovech stále pokračují. Další v pořadí bylo vystoupení Holky na tahu, v rámci kterého přijela i herečka Bára Štěpánová. Diváci si na nádvoří jezuitské koleje rozebrali místa k sezení. Při dobrém občerstvení si poslechli několik písní, protože byl pro ně připraven hudební projekt. V Holkách na tavu vystupují dvě písničkářky, ty mají svoje vlastně 20-minutové až 25-minutové sety a potom na závěr máme skvělé 40-minutové představení a vystoupení Báry Štěpánové. My jsme přijeli s programem Holky na tahu a diváci se můžou těšit na nás tři. Na tahu, já když jsem to viděla tam napsaný, tak jsem si říkala, to jako ty lidi přijdou a budou se koukat na tři holky, nebo tam ani není napsáno na kolik, že jo, tam jenom Holky na tahu, jak jsou na tahu, jako jak popíjejí, ne, tak nebudeme na tahu, je to spíš taková metafora, že jo, dalo by se říct. Budeme všechny zpívat, teda každá zvlášť zatím. Lus není Češka, Lus je Holanďanka a má krásný jméno, já miluji totiž Holandsko a tak doufám, že to její jméno řeknu správně, že se jmenuje Lus van Schaik. Ano, správně. Jo, já mám i to vlámský ch, jo, že jo, viď? Slaai soms op hol, gewijd open of te lang op slot. Dit soort mankementen eisen op den duur hun top. Zijn geduld verliest, slaat eruit kapot. Každá máme samozřejmě i svoje další věci. Evička. Já mám spíš jako folkový koncerty, kdy různě hraju po vlastech českých. Na konci školního roku máme doma hrozně moc čokolád. A nevím, jestli jste někdo z vás taky učitel nebo učitelka, pokud ano, potvrdíte mě to. Všichni moji kamarádi bohatí, co nejsou učitelé, tak píšou, jak byli někde jako u vody, u moře a tak. A já sedím a jím ty čokolády a jsem z toho jako hrozně naštvaná. A potom se mně stalo, že jsem jako vyfotila ty čokolády, jak jsem je zežrala. A všichni mě tam dali spoustu lajků, stejně jako těm lidem, co jsou u toho moře. Tak jsem si říkala, že vlastně dobrý a slyšela jsem o tom tady ten protest, co. Všichni pořád do letadla,
bych v plavkách nevypadla. A já učím někde cizí děcka, a nebo sedím na gauči jak pecka, a nebo sedím na gauči jak pecka. Co se zpívání týče, tak s Petrem Bende se zase potkáme a připravujeme opět zase vánoční turné a já budu doufat, že se potkáme zase ještě někde s holkama na tahu a že dáme třeba dohromady i něco společného, což zatím nemáme. Na včerejšek v noci sen se mi zdál, na včerejšek v noci sen se mi zdál, když měsíček vyšel, můj milý zas přišel, můj milý zas přišel a Betlem nespal. Mě to připomnělo moji maminku, která, když jsem zjistila, jako jsem se na sebe dívala do zrcadla, jak vypadám, tak mi říkala, Barborko, opravdu nejsi hezká, ale jsi zajímavá. Takže já jsem se dlouhá léta domnívala, že lidi se dělají na krásný, ošklivý a zajímavý, než jsem zjistila, že to je všechno trošku jinak, protože jsme šli s mým milým manželem, tehdy ještě ne manželem, po Staromáku a tam byli takový chlapci. A dosad mi zaznělo, ty vole, ona je ještě ošklivější než v televizi. Teče voda, teče od potoka k řece. Namluvil si mladý hulán, modrovoký děvče. Namluvil si mladý hulán, modrovoký děvče. Proč ty holky na tahu? Tak je to samozřejmě taková záležitost, že když nám ty holky odjedou, tak si odjedou na mejdan. A my jsme to tak nějak jako pojali, že prostě ten mejdan, to jsou ty prkna, která pro ně znamenají ten největší svět. To znamená, můžou si tady zahrát, můžou pobavit to publikum a potom je to samozřejmě horší pro ty chlapy, kteří zůstali sami doma. My máme ještě k tomu samozřejmě jeden další program, který je takovým volným pokračováním, který se jmenuje Kluci v tahu, když jsou ty holky na tahu. A to je právě zase o tom, že co se děje doma, když ty holky prostě nejsou. Já myslím, že příští rok se tady můžete těšit třeba i na kluky v tahu, když jsou ty holky na tahu. Letní středy na nádvoří budou ještě pokračovat do konce prázdnin. V tomto týdnu je připraven Balkánský večer. 23. vystoupí do Šaur a závěr srpna i celých střed bude patřit Vladimíru Javorskému. V Chudenicích připadla na poslední červencový víkend pouť. Na starém Černínském zámku si připravili program v historickém duchu. Zatímco sobota byla věnována rytířům, v neděli jste se mohli potkat na zámku s mušketýry. Každý den si návštěvník mohl nalézt, co chtěl. Tanec, hudbu, šerm, dobývání, obléhání, ale také ti, co přišli, přišli si na své chuťové buňky. Mohli jste ochutnat pravou kávu, mohli jste ochutnat čatný, pravý, doma vyrobený koláč. A i malé děti nepřišly zkrátka, mohli si zde nechat na svůj obličej vymalovat zvířátko, rytíře, motýla. A také návštěvníci mohli prohlédnout si výma trasy zámek i sklepení, kde jsou pro ně připravena strašidla. Zajímavostí na starém zámku, tedy spíše před zámkem, byl i historický kolotoč a historická střelnice. Návštěvníci mohli se zatočit tak jako kdysi dávno a mohli si vyzkoušet střelbu z kuše a sestřelit prince, princeznu, rytíře v malém hradě, který byl pro ně připravený. Rovně, ano, rovně. Hele, to mi koho trefí? Čerta? Jo, trefí! Super! Na nádvoří zněla hudba a odehrávaly se tam souboje. Historickou hudbu návštěvníci mohli slyšet v podání skupiny Cavalé Conor, která doprovázela celý pouťový anenský program.
celý víkend návštěvníky zde obšťastňovala skupina historického šermu Morgana von Maxberg. S pověřením generála Mansfelda a právem mě udělením. A také ve 14:00 v neděli návštěvníci mohli na nádvoří shlédnout vystoupení šerm divadla Klatónie. V Chudenicích na zámku mají přes léto připravený program na každý víkend. 19. srpna v 17:00 na nádvoří Starého zámku návštěvníci mohou přijít poslechnout si koncert Františka Nedvěda mladšího a poté v 21:00 večer na zámecké zahradě je připraveno letní kino. Budeme promítat českou filmovou komedii Přání k narozeninám. Těšíme se na vás. Na začátku srpna slavili v Pačejově pouť. I když počasí příliš nepřálo, nechyběly zábavné atrakce, jarmark, výstava, mše v kostele a mnohé další. Hlavní dění oslav se odehrálo v okolí základní školy. V těsném sousedství se nachází i farní zahrada. U nás v Pačejově proběhla tradiční pouť, která je konaná u příležitosti svátku Panny Marie Sněžné, které je zasvěcen zdejší kostel. Připravili jsme pro naše návštěvníky bohatý program. Začali jsme v sobotu odpoledne vernisáží výstavy kreseb pačejovského rodáka a občana Martina Skály a jeho rodiny. Souběžně přitom probíhal na fotbalovém hřišti fotbalový zápas Staré gardy a potom odpoledne ámužstva. Od 17:00 byl koncert v kostele Panny Marie Sněžné a večer potom taneční pouťová zábava v kulturním domě. O pouti v neděli pokračoval program opět výstavou. Samozřejmě probíhal tradiční staročeský jarmark. Na pivovarském dvoře hrála švitorka. Děti mohly tvořit s Natálií Vítovcovou. Byla vidět i ukázka výroby nůší. To nejmenší. Když budete s tou sukinkou spokojení, tak vezmete čepulka a hlavičku. Ještě potom vám ukážu, jak se to vyrábí ty loupky. Asi takhle to musím naštípat. Takhle se to naštípe. Takhle se to naštípe. Teď vám oddělím jedno léto. To, z toho kořene už tady nikdo nedělá. Nesmí ho hledat v lese. Ten musí jít od lesa do louky. On je tak 10 cm pod drnem. Opatrně odkryt. A jak se začne rozvětvovat, tak se musí přerušit. Ale nejlepší je kořen hned přinést domů a hned. Pomyslným vrcholem poutě byla mše svatá v místním kostele. U příležitosti poutě Panny Marie Sněžné, vítám vás srdečně a především vítám našeho hlavního celebranta, kněze z Polska, který mým kamarádem přijel z Krakova. Milosrdné Bože,
nehled na naše provinění, a když se ti nemohou líbit naše vlastní skutky, shledni na přímluvu Panny Marie, matky svého syna. Bohužel to počasí, které poznamenalo letošní pouťové oslavy, nám to trošku pokazilo, ale přece jenom pak dopoledne v neděli se trošku vyčasilo a návštěvníci začali chodit a prohlížet ty připravované akce. Ta letošní pačovská pouť, doufejme, že zanechá dobré vzpomínky v našich návštěvnících, že budou vzpomínat na to, jak navštívili Pačejov a užili si tady pouťové veselí. A samozřejmě v nejbližší době připravujeme další akce, o kterých vám dáme vědět. V parku v Bystřici nad Úhlavou měl koncert dechový orchestr. Přijel tam na pozvání místního sboru dobrovolných hasičů. V areálu parku, který sousedí s řekou Úhlavou, se konají sportovní a kulturní akce. Děláme zde každoročně rokový zábavy a snažíme se jednou za rok udělat i něco pro naše starší spoluobčany. Dnes nám tady hraje švihovský orchestr a bohužel počasí nám nevyšlo, ale samozřejmě i tuto akci se snažíme uskutečnit a doufám, že se tady bude lidem líbit. Přijeli jsme k vám ze Švihova, kde působíme při základní škole ve Švihově. Jsme mladý orchestr, i když jsme letos oslavili už 60 let od svého založení. Hrajeme pestrý repertoár, takže může se říkat, že od Bacha po Vlacha. Takže uslyšíte jak ráznou dechovku, tak i něco z vážné hudby, filmovou hudbu a i různé předělávky popových a rockových věcí. Jakož členy orchestru jsou většinou žáci základních a středních škol, takže o prázdninách běžně nevystupujeme, ale letos jsem udělal výjimku, kde jsme tady do krásného prostředí Bystřice nad Úhlavou přijeli zahrát. Kromě uspořádání tohoto koncertu má stočlenný bystřický sbor dobrovolných hasičů mnoho dalších aktivit. Staráme se o obec, o kulturní akce, v případě povodní zajišťujeme dozor nad řekou Úhlavou. Máme kolektiv mladých hasičů, který se účastní jak okresních, krajských, tak i republikových soutěží. V loňském roce naše ženy vyhrály mistrovství republiky v požárním sportu a staly se tím mistryně České republiky. A snažíme se tady ten společenský život udržovat, aby jsme vůbec fungovali. Prostřednictvím workcampu mohou studenti snáze cestovat po celém světě. Podílejí se na různých projektech, jako například rekonstrukci památkových budov. Za to mají zajištěné ubytování a kulturní program.
Zámek ve Veselí se postupně opravuje už několik let. Práce opět po roce pokročily o kousek dál. Spolek Tvrz Veselí bude příští rok už fungovat 10 let. Za tu dobu se nám podařilo opravit plochou střechu zámku a střechu věže. Máme kompletně opravené obvodové zdi a teď připravujeme projekt na obnovu střechy, hlavní valbové. V letošním roce v rámci workcampu bychom chtěli vytvořit v části parku ornamentální zahradu. Jsme domluvené s místními zahradnicemi, že nám přinesou nějaké květiny. Pomoct s prací přijela opět jiná skupina dobrovolníků. Kemp lídři jsou jako každý rok z České republiky, jeden Estonec, jedna Němka a pak jsou tady Španělé a Francouzi. Já jsem Jakub Novotný, jsem jeden z lídrů na tomto workcampu a pocházím z Ostěvic ve Středočeském kraji. Minalen Rasmus, já mole nejistist. Me llamo Esteban y soy de España. Ich bin Letizia und ich komme aus Deutschland. Me llamo Maider y soy de España. Je m'appelle Raphaël et je viens de France. Me llamo Yasmina y soy de España. Je m'appelle Elisa et je viens de France. Me llamo Adrián y vengo de Islas Canarias, en España. Já jsem Zuzka a jsem taky jeden lídr a jsem z Česka. Zahraniční účastníci se naučí i některé důležité české fráze. Jedno pivo, prosím. Adrián, jeden z našich dobrovolníků, je úplně z nejzdálnější země, je z Kanárských ostrovů. Adrián, how do you like the Czech Republic? I really like it. I went the first day to Prague, and it was really beautiful. And then here is a lot of forest and a lot of trees. It's really different from when I come from, because I come from the Canary Islands, and we don't have a lot of trees. So I really like it. Adrián ještě před workcampem navštívil Prahu na 2 dny, moc se mu to tam líbilo a celkově Česká republika je jinačí díky tomu, že oni tam nemají stromy, takže se mu líbí příroda a celkově se mu na workcampu moc líbí. Can you tell us where are you exactly from the Canary Island? Yeah, I'm from Fuerteventura. It's a small island. And yeah, I really recommend the people that is watching to go there actually because it's really beautiful. Je z ostrova s názvem Fuerteventura a všem doporučuje navštívit tento kanárský ostrov. Thank you, Adrián. Thank you, děkuji. Další dobrovolník se jmenuje Rasmus a je z Estonska. Na workcampu je úplně poprvé. Rasmus, is it your first time in the workcamp? How do you like it? What is your experience? I really like this workcamp a lot. I wasn't expecting everybody to be so nice. And like Czech Republic is like really amazing too. I really like the nature. And the people are amazing. Yeah, it's awesome so far. Na workcampu je poprvé, ale moc se mu to líbí. Celkově lidi jsou velice milí a celkově Česká republika se mu také líbí. Takže je velice nadšený. Rasmus, where are you exactly from? I'm from a small country called Estonia. It's one of the Baltic countries and it has like 1.3 million people. So not a lot compared to Czech Republic, for example. But yeah, it's a cool country. And if you have time, you should come visit. Z Estonska. Estonsko má jenom 1,3 milionu obyvatel, takže je to opravdu menší země než u nás, ale celkově doporučuje vám ji navštívit. Je to krásná země s krásnou historií a s krásnou přírodou. Dobrovolníci se do projektu přihlašují prostřednictvím organizace, která celou akci zastřešuje. Workcamp se může konat díky neziskové organizaci INEX, Sdružení dobrovolných aktivit, která se od roku již 1991 zabývá mezinárodním dobrovolnictvím. A spolu se spolkem Tvrz Veselí je vůbec možné tento workcamp pořádat, ale pár let nazpátek nás podporuje i Evropský sbor Solidarity. Pro dobrovolníky připravujeme i mimo pracovní program, jako tradičně návštěvu Klatov, návštěvu Šumavy, návštěvu chodských slavností a připravujeme společně s dobrovolníky program pro děti Mezinárodní den her. V doprovodném programu bylo naplánované také setkání s malířkou Jarkou Papežovou. Čeká nás návštěva ateliéru z duší a v pondělí tvůrčí dílna na téma tajemný akvarel. A pokud tento termín nestihnete, tak se spolu se mnou můžete ještě vidět na hradě Švihově, kde vás zvu na svou výstavu, která začíná vernisáží 2. září od 15 hodin.
Podpořit zámek Veselý je možné i výměnou za neobvyklý zážitek. Na obnovu zámku je vypsaná sbírka a kdo nám přispěje prostřednictvím této sbírky na obnovu zámku, můžou někteří dobrodruzi přespat u nás na zámku. Máme dokonce snář, kam můžou všichni zapsat svůj sen, který se jim na zámku zdál. První srpnový víkend patřil tradičním železnoruckým slavnostem. Návštěvníkům nabídli zábavu v podobě kultury i sportu. Akce se konala v centru Železné Rudy. Program byl rozvržen do dvou dnů, a to na pátek a sobotu. Mám velkou radost toho, že i v letošním roce se nám podařilo slavnosti uspořádat v takto poměrně velkém duchu. Na zahájení jsme měli opravdu velkou účast návštěvníků, velmi mě to těší. Hlavně bych chtěl na tomto místě poděkovat kolegovi Filipovi Brožovi, protože to, že tady takhle dneska jsme, to je jeho zásluha, protože už po 5 let, jestli to říkám dobře, tak Filip ty slavnosti si vzal za své a takhle je organizuje. Takže Filipe, děkujeme. Zahájení se zúčastnil i starosta Bavorské Železné Rudy. Dobrý den, meine Damen und Herren. Ich grüße Sie recht herzlich. Ich darf mich auch recht herzlich beim Bürgermeister hier bedanken für die Einladung zum Stadtfest Železné Rudy. Es freut mich, dass ich heute zu euch kommen darf. Říkal pan starosta Bavorské Rudy, že je rád, že je tady bezvadný moderátor, a to ostatní byly takové ty věci, co se standardně říkají. To znamená, že nám přeje hodně zábavy, že je jasný, že tady bude spousta dobrého jídla a pití, a pojďme si společně užít celé 2 dny. Tak jak bych to jako shrnul. Užijte si slavnosti. Díky. Děkujeme. Během celého víkendu návštěvníci našich tradičních železnoruckých slavností mohli přijít opravdu na hodně zážitků. Protože já pocházím z jižní Moravy, tak mám na sobě kyjovský kroj, který je můj, a zdobí mě takovéhle kyjovské panenky. Na své si zde přišli určitě jak lidé, kteří jsou spíše kulturně založeni, protože jsme měli tady celou řadu známých kapel, včetně našeho železnoruckého smíšeného sboru. Hlavními účinkujícími byly kapely Kabát Revival, Vojtáno, Paprikáče. Během železnoruckých slavností bylo možno navštívit pouťové atrakce, bylo tady mnoho umělců, kteří předvedli svoje umělecká vystoupení, proběhlo třeba slam poetry, byla tady tvořivá dílna, lezecká stěna pro děti i dospělé, jak si kdo troufnul, proběhnul fotbalový zápas mezi železnoruckým fotbalovým klubem a Sigi týmem, což jsou českoslovenští fotbaloví internacionálové jako Horst Siegel, Antonín Panenka, Tomáš Řepka a mnoho dalších. Úplně poprvé se také část programu odehrávala na našem náměstí, které je přihlášeno do ankety Stav baroku Plzeňského kraje, a já bych si dovolil poprosit všechny diváky televize Filmpro, aby pro naši stavbu, naše krásné nové Klostermanovo náměstí případně hlasovali. Předem všem děkuji. Sobotní program odstartovali železnoručtí hasiči, jak profesionální, tak dobrovolní, kteří předvedli ukázku zásahu, a to vyprošťování osoby při dopravní nehodě. My už jsme na to cvičení, že opravdu v tuhle dobu děláme ten průzkum hodně důkladně, koukáme jak pod vozidlo, do vozidla, kufr, nákladový prostor, tak prohlížíme i to okolí. Byl zde také nehodový simulátor, kde si všichni mohli vyzkoušet náraz při dopravní nehodě. Dalším prvenstvím letos bylo to, že přijeli hasiči z Bavorské Železné Rudy, kteří zde představili svou zásahovou techniku společně s našimi železnoruckými hasiči. Bylo možno prohlédnout si i několik vozidel od Auto Schmutzler, který sem přivezl 4 automobily na ukázku, včetně jednoho elektromobilu. Vrcholem slavností byl sobotní večer.
Po setmění nejprve vystoupila Pyrotera. Své populární skladby zahrála kapela Buty. Jednou ráno přišel vím, vzal si střechu, bez pokrývača, disco víře, disco vyníkem, jenom vaštič zůstal dom. Reportáží ze Železné Rudy uzavíráme zprávy pro tento týden. V tom následujícím se můžete těšit opět na nové. Ukážeme vám novou hasičskou stříkačku. Ohlédneme se v nich za chodskými slavnostmi a mnohé další. Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Ve filmu týdne pro vás máme letošní jubilejní Švihovské hudební léto. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Taky letos nikam nejedete? Věnujete se zahrádce? Máte bohatou úrodu? Tak my vám poradíme, jak tu úrodu zužitkovat tento týden od středy do neděle. V magazínu se podíváme na to, jak pokračuje stavba klatovského obchvatu a přeložky Šlovice, Přeštice. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Ve filmu z archivu pokračujeme komedií 4 vraždy stačí Drahoušku v podání divadla Schody Sušice. Promiňte. Tak prosím, blazer, ten mám tady. Neuvěřitelné. Víc jsem vám to říkal, ne? Kdykoliv otevřu dveře, bác. Ne. Jo. Pokračujte. Prosím, prádlo, to mám tady. Prádlo má tam. No, prosím, další. Neuvěřitelné. Taky nájemník? Ano, prosím. Taky zabit přirozenou smrtí? Ano, prosím. Vypadá to dobře. Já jsem se od místa. Sežeňte pohřební službu. To je neuvěřitelné. To je případ pro docenta Chochlouška! Volal mě někdo? Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11:30, 17:30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz. Hledáte domů nové elektrospotřebiče? Navštivte nás na stránkách ebshop.cz.
Dobrý den. Dobrý den. Rádi bychom vás přivítali u dalšího vysílání pořadu Svět elektro. Tentokrát na téma zpracovávání a uchovávání potravin, třeba z našich zahrádek. Začneme třeba odšťavováním. Tak, odšťavňovače dělíme vlastně na dvě skupiny. Buď šnekový, to je vlastně princip lisu, nebo odstředivý, každý je vhodný na něco jiného, na trošku jiný typy ovoce a zeleniny. Na takový ty tvrdší, řekněme, tak se dá použít i ten odstředivý, kde je vlastně rychle rotující sítko, který to ovoce nebo zeleninu velkou rychlostí nakrouhá, nastrouhá mikroskopicky a odstředivou silou se odděluje šťáva od dřeně. Není to moc efektivní, ale na ty tvrdší potraviny se to použít dá. Daleko lepší způsob je právě to lisování nebo ten šnekový způsob, kde vlastně uvnitř toho odšťavňovače je takový veliký šnek. U toho odstředivého vám vzniká hodně pěny. Jo, malinko se tam znehodnocuje ta kvalita té šťávy, zatímco u toho šnekového zase naopak tím pomalým stlačením dochází, že ta šťáva je smíchaná i ze dření, takže to vlastně má v sobě výstý vlákniny. Ty šnekový odšťavňovače se potom dají využít i dalšími způsoby, kromě toho, že ty lepší přístroje obsahují těch sítek několik, jemnější a hrubší podle potřeby, tak třeba tenhle, ten, který tady máme, má i takový trichtýřek, který vlastně není děrovaný, není to sítko a slouží třeba k výrobě zmrzliny nebo takového sorbetu. Jednoduchá údržba je u těch všech těch odšťavovačů. Vlastně rozebr se to, jenom ty díly se vymejou pod vodou a je to vlastně hotový. Všechny ty odšťavovače většinou mají takhle uzávěr na tu šťávu, což je třeba zajímavý, když potom to chcete někam přenést, takže vám to neukapává. Funguje to vlastně jako čištění, dá se to zavřít, nalít do toho voda, na chviličku pustit, tím se to vlastně jako propláchne tím pohybem a zase vypustit, je to taková jako každodenní údržba. No. Všechny ty přístroje tady u těch šnekových mají i reverzní chod, to znamená, že když se to něco zasekne, tak se to může jakoby vrátit zpátky, se to se uvolní. Dají se tam dělat i bobuloviny s pecičkama, jde to u těch šnekových. Nyní jsme se dostali k vakuování. Vakuování potravin je taky známá věc. Dochází tam vlastně odsátí vzduchu. Ta potravina se smrští do té folie, ta se potom na závěr zavře a vlastně se odsáje z toho ten veškerý kyslík. Vakuovaček existuje taky spousta druhů. Od těch základních, který umí jenom jednoduchý svár, používají jednoduchý jednovrstvý pytlíky. Prostě ty základní jsou o něco slabší, ty výkonnější vakují trošku rychleji, používají kvalitnější, silnější pytlíky. Obvykle jsou i varný, dneska hodně populární taková ta kulinářská specialita sous vide, kde se vlastně vakuově zpracovaná potravina i vaří. Ty vakuovačky jsou i trošičku robustnější, větší, až potom po takový ty nejvýkonnější, který umožňují například i vakuovat dózy. Nemusí to být nutně v sáčku, ale může to být i v takovéhle nádobě. Dokonce ty kvalitnější nebo ty výkonnější modely umožňují rovnou ty pytlíky i řezat podle velikosti, protože jim se standardně dodávají v takových rolích. Ne všechny vakuovačky zvládnou i vlhký odsávání. To je dobrý třeba pro syrový maso, například při zabíjačce a podobně, že i to maso je prostě od krve, od šťávy, od tuku a ta vakuovačka si s tím nemusí umět poradit, můžete si ji zničit. Takže v takovémhle případě vždycky vakuovačku s vlhkým odsáváním. Vakuovaná potravina je výhodná v tom, že vlastně smrští s tou velikost, tak je výborná na uchování potom mrazáku, co máte víc místa. A nebo může být taky výhoda v tom, že když třeba budete grilovat, tak namarinujete maso a tím, že ho zavakujete, ta marináda se dostane hloubš a rychlejš. Vakuový uchovávání potravin docela zásadně prodlužuje životnost té potraviny v lednici až mnohonásobně díl, tam ty potraviny vydrží. Je třeba teda potom taky dávat pozor při tom vakuování ty potraviny, jakou tam dáváte. Když tam dáte třeba rohlík a zvakujete, tak z něj budete mít takovou krásnou pasku. To vakuování má v podstatě dvě fáze. Jedno je odsátí vzduchu a druhý je zatavení toho pytlíku.
Ty vakuovačky na to mají obvykle takhle samostatně tlačítko. Je tady ventil, dám tam sáček, který je vlastně rukáv, v tom je ta potravina, nasadím ten ventil, zavřu, tím to vlastně utěsním a tím zmačnutím na tu jednu stranu se to zataví, ten odsaje a zataví a tím dalším pohybem to vlastně odpálím, tím pádem je to udělený a je to zavařený už. A nyní budeme zavařovat. Toto je už novodobý zavařování, nepoužívají se takový ty obrovský hrnce na plynovým sporáku, teploměr a hlídání. Je to elektrický zavařovací hrnec, který si sám hlídá teplotu, sám si nastaví čas a hlídá si teda ten čas zavaření. Rozdíl mezi těma zavařovacíma hrncema samozřejmě jsou v základu smaltový a nerezový. Ten smaltovaný hrnec je náhlejší na odražení toho smaltu, odření. Ten nerezový je vlastně na věky. Potom další rozdíl mezi těma hrncema v základu je, že v nastavování teploty a času některé ty hrnce mají mechanickou minutku a nebo termostat, a některé ty hrnce mají digitální. To znamená, že tady už ten vývoj pokročil a digitalizace, že si nastaví člověk tu teplotu, vidí to na displeji, jakou tam má přesnou tu hodnotu. Určitě si při výběru dejte pozor na ten vypouštěcí ventil. Ty základní ještě pořád existují hrnce, které ho vůbec nemají. Ty levnější ho zpravidla mají dost nešikovně umístěný přesně nad tím ovládáním. To taky není moc dobrý. Ty trošičku dražší, tak ty mají ten ventil umístěný z boku. Takže tam pohodlně umístíte nějakou láhev a nemusíte se tam prát s tím panílkem. A další věc je, že ty lepší hrnce tak umožňují při tom nastavení teploty a času to, že ten hrnec vlastně odpočítává čas toho zavařování až v okamžiku, kdy dosáhne té stanovené teploty. U těch základnějších modelů musíte vždycky počkat, než ta teplota vyleze tam, kam potřebujete, a pak teprve spustit ten časovač. V těch zavařovacích hrncích se dá dělat samozřejmě zavařování, to je základ. Se tam vejde nějaké 14 až 16 sklenic do toho hrnce, ale dá se tam použít i na jiné věci. Určitě to znáte, nějaká akcička, svařák se v tom může udělat. Dá se v tom udělat i guláš, se v tom dá uvařit. My doma v tom třeba zavařujeme mošt. Je to velice jednoduchý, do toho nalejete syrový mošt, zahřejete na 75 stupňů a hned doslejete tak, jak je, do pet lahví čistých a zavřete a ten mošt vám tam vydrží třeba rok. Jedno z nejstarších způsobů uchování potravin je sušení. Můžeme sušit na sluníčku, ale daleko rychlejší, efektivnější a vlastně i hygieničtější je využít elektrickou sušičku ovoce a případně i masa. Určitě se vyplatí investovat do něčeho lepšího, minimálně kvůli možnosti časovače a nastavení teploty, protože ne všechny potraviny se suší stejně. Záleží na tom, jak jsou ty potraviny zpracované už předtím, na tom, jak je nakrájíme, na jak silný plátky, jak velký kousky. To všechno ovlivňuje tu dobu sušení. Ty základní sušičky mají v podstatě něco takového, plastový sítko, kde sice ovoce usušíme, ale třeba bylinky už úplně nepůjdou. Oni tím sušením většinou dost opadávají a všechno padá dolů. Na to zase existují sušičky, které mají ty platíčka plný. A nebo se dá dokoupit k některým tím sušičkám speciální síto na bylinky, což je jemnější sítko. Dokonce se dají koupit nepřilnavý disky takový, do toho se dá nalejt třeba i tekutá rozmixovaná joda s cukrem. To se to usuší, vznikne placička, ta se potom sriluje, to se z toho jako rolátka vlastně, a je to výborný jako cukrový, třeba se dá použít. Od těch plat se vlastně i odvíjí to, jak dobře ta sušička suší. Většina těch sušiček má ve spodní části nějaký topný těleso a ventilátor, který vhání vlastně horký vzduch dovnitř té sušičky. Stává se to, že u těch, který suší ze spoda, vlastně dochází k nějakému komínovému efektu a ty potraviny jsou sušeny nerovnoměrně. V prostředku jsou sušeny víc než v krajích. A ta vlhkost tak stoupá nahoru, tak samozřejmě dole je to suší a nahoře je to potom vlhčí. Tak zrovna tak ty spodní jsou na tom jinak než ty horní. V tomhle směru nejhorší možností je ta hranatá sušička.
kde jsou nejnáchylnější na to nerovnoměrné sušení ty rohy. Na druhou stranu zase sušička je skladnější tím, že hranatá líp umístíte nebo schováte. Zase ale hranatá sušička tohoto typu má ventilátor vzadu, což je výhoda v tom, že ten vzduch teplej se do těch plat hrne rovnoměrně. Nedochází tam k tomu efektu jako u těch skladných nahoru. Tam je potom doporučený, teda, když se to suší, ty plata třeba přeházet. Když potom v průběhu toho sušení ty spodní plata dát nahoru a ty horní dolů, aby to se to dosušilo. Tady to není třeba. Tohle je ta nejlepší varianta, kdy ten ventilátor je umístěný vzadu, tlačí vzduch ze strany a tím pádem se dostane vlastně na všechny ty platička nebo ty patra stejně. Ty plata jsou obvykle i kovový nebo z nerezového kovu. Ty lepší sušičky samozřejmě mají potom nastavení teploty, ale i taky časování. Je to ideální, co potom třeba i přes noc si to načasujete a ráno máte sušeno. Jako jo. Něco mezi tím je potom tahle sušička, která, jak jsem říkal, už na začátku má ty plata plný, ale díky tomu se třeba ten vzduch tudy nešíří tak snadno jako v těch sítovaných. Proto má ten ventilátor stopným tělesem umístěný nahoře a ten horký vzduch se tlačí vlastně proti fyzice, řekněme, protože horký vzduch jde nahoru, tak se tlačí směrem dolů a vytlačuje se bokama ven a tím pádem dochází k nějakému rovnoměrnějšímu sušení. Jsou tam taky kanálky, které to vlastně potom fukuje se do boku, ten teplý vzduch. Nevýhodou u toho sušení jablek je to krájení těch jablek. Máme dvě možnosti. Buď to nakrájet klasicky, anebo máme ještě jednu možnost. Na to sušení třeba doporučujeme takovýhle kráječné jabka. Když se nakrájí jabka, no to rovnoměrně krásně nakrájí jabko na kroužky, které potom dáme do sušičky. Je to stundom, no, a mám tam ty kroužky, které potom o ty sušičky nandom. A jsou ty patkytky stejně široký a tím pádem je to rovnoměrně usušený celý. Jo, takže to potom jenom vzít a rozříznout a mám z toho kříhely. Pro zajíce, pro srnečky, jablíčka, mrkve a křížely. Hledáte domů nové elektrospotřebiče? Navštivte nás na stránkách ebshop.cz.